Nevolíme jen ve volbách. Volíme každý den. Volme tak, aby i místo tradice bylo současné. Volme tak, aby byl náš hlas slyšet v našem městě, v naší republice, v naší Evropě. Volme tak, aby náš hlas byl slyšet i v budoucnosti. Volme tak, abychom našli své místo ve svém městě. Abychom se měli kde potkat. Aby náš hlas neumřel v urně lhostejnosti, pojďme volit každý den.